startu byl jsme první, ulitý start, ale to nevadí, budeme pokračovat. Závodník, první start, připravte se! Pozor! Má čas 29,21 a soutěžní pokus je platný, jestli se lidé dobře bílí trapuje. Já vám gratuluji a nyní bych poprosil další soutěžní tým, který poběží a jestli se nepletu, tak už by to mělo být Brusko zvěšné. Pánové, i vám zvěšné, moc vám děkuji, že jste dnes dorazili a dopracovat a já, když se začnete stavit, tak bych vás představit.